vítejte na tomhle kanálu. Nekopíruju tiktokerku Toka Boka příběhy ze Slovenska. Jenom vás ještě chci upozornit, že tady budou nějaký nesmyslný věty. Děkuju. Helmla, tu tady dá. Huba. Tu ty dá. Tu. Dobrý den, vítejte zde. Doufám, že se vám tady bude líbit. Zrovna jsme tady u boxu, kde je spolupráce se Slomomart. Dobrý den, slyšíte mě? Ano. Dobře, to jsme rádi. Jak se vám daří s vaší spoluprácí? Dostáváte za to hodně peněz, anebo jak to je? Dostáváme za to 10 000 pro každého zaměstnance za 1 hodinu. A je to velmi dobrá spolupráce. Spolupráce můžete taky najít na slomomart.cz/Toka Boka spolupráce. Tak to je velmi dobré. 10 000 na hodinu pro každého zaměstnance. Takže doufám, že jste tady s tím spokojení a my zatím jdeme dál. Jak už jste si možná mohli všimnout, tak jsme ve studiu filmu Ask to Me. Tady je hlavní studio Ask to Me. Máme tady jiné posily z naší televize, neboli Venta TV. A doufáme, že se vám tady líbí a my zatím pokračujeme. Venta TV! Jak jste mohli vědět, tak tam v tom předchozím boxu byla dvojka. Tady je minibox a to znamená, že tady pracuje jeden pro jednu spolupráci. Vlastně pracují celkem 3 pro jednu spolupráci. A to Slomomart. Tak jo, je to pravda, že dostáváte 10 000 korun na hodinu? Ano, je to velká pravda. Dostávají to každý zaměstnanci. 10 000 na 1 hodinu. Tak to je velmi skvělé. Doufám, že se vám to vyplatí, což určitě jo. A my jdeme tamhle dále. Děkujeme. Nemáte zač. Tak, vítejte tady. To je poslední část tady z toho studia. Filmu Ask to Me, potom půjdeme do barvovny, kde uvidíte mnohem víc a první půjdeme do mini budovy, pak půjdeme do big budovy. Tak, doufám, že je to pravda, že dostáváte 10 000 za hodinu. Ne, já pracuji na lepší pozici a dostávám 20 000. Jo, tak. A jestli chcete, tak můžete už rovnou jít. Děkujeme, naschle. Dobře, tak naše slavná dvojka. Jdeme do barvovny. Venta TV. Tak jo, vítáme vás v barvovně. Mini budova. Zeptáme se tady paní, jestli se jí tady pracuje dobře. A jestli se jí tady pracuje, když je tady sama dobře. A pak půjdeme do velké budovy. Tak jdeme na to. Dobrý, a můžu se vás zeptat, pracuje se vám tady dobře, i když tady jste sami? Ano, pracuje se mi tady velmi dobře. Je to prostě velmi skvělé a geniální. Píp, ohlašujeme tornádo. Píp, ohlašujeme tornádo. Tak bohužel se dneska do velký stanice nedostaneme, ale doufám, že příště. Nashledanou!